Takže čau lidi, já jsem Campaigner.cz a jak jsem vám slíbil, tak bude moje série Drunken Sank. A jak můžete vidět, tak jsem už v tutoriálu, takže jdeme hrát, co jinýho. Tady je nějaký... OK, já vám to budu číst. Přijetí úkolů. Pokud se nad hlavou zadavatele úkolu vznáší vykřičník, znamená to, že má pro tebe úkol. Promluv si se zadavatelem kliknutím levým tlačítkem. OK? To už asi nic. Máme úkol jít do vysoké síně v horním patře pevnosti. Boj. Zaútoč na monstrum stisknutím levého tlačítka. OK. Jinak, jak můžete vidět, tak jsem si dal čaroděje. Body zkušenosti. Zabíjením monster získává tvá postava zkušenosti. Čím více bodů zkušenosti nabírá, tím bude silnější. OK. Tak kdybyste slyšeli židli, tak to je židle. Tady zabijeme. Jestli si mohli všimnout, co už jsem asi říkal, že mám čaroděje jako klasu. A co jsem to chtěla říct? Já jsem měl něco říct. Sbírání předmětů. Seber předmět kliknutím levým tlačítkem. Předměty vylepšují hodnoty tvé postavy, čímž jí usnadňují boj. OK. Lovcův prut. Inventář. Sebrané předměty jsou automaticky umístěny do inventáře. Do tvého inventáře. Otevři jej kliknutím levým tlačítkem myši zde, v závorce klávesová zkratka I. OK, tak dáme I. OK, inventář. V inventáři jsou zobrazeny předměty, které tvá postava aktuálně vlastní. Předmět mezi použít tak, že na něj dvakrát klikneš, nebo jej stisknutím levým tlačítkem přetáhneš do příslušného slotu vybavení. OK, tak se podíváme, jestli je lepší. Jo, vypadá to, že je lepší. Tak si ji vyměníme. Co je tohle? Aha, nějaká skleněná koule. Tak, jdeme útočit. Nebo tady budeme něco dělat. Tak, tady zabijeme. Super, dáváme už je na 2 rány místo 3. Nebo 4, nebo kolika to bylo. Jejda, tady někoho máme. Dokončení úkolu. Pokud se nad hlavou zadavatele úkolu vznáší otazník, znamená to, že můžeš nahlásit splněný úkol. Kapitán Faulán. OK. Tak jdeme dál. Tak tady zabijeme. Tak. Jak omlouvám se, jestli bude slyšet myš, ale mám mikrofon u myši, takže asi bude slyšet myš. Body života. Body života tvé postavy jsou zobrazeny zde. Doplň ztracené body života předběhnutím přes sféru léčení. OK. Tady to je asi ta léčení, jo. Sféry léčení. Sféry léčení nelze sebrat, pokud máš plné zdraví. Můžeš si jej nechat na později, až je budeš potřebovat.
Cípni, cípni, cípni. Tak. My tady nemůžeme jít. Jo, když tak tady vlevo nahoře vidíte minimapku. Takže super. Nějaký šouda. Kdy magová hůl je moje? Na mý černou hajzl. Ty vole. Kámo, já jsem to dvě jednička, no skoro už dvojka, už tady máme druhýho minibose. Týpni, týpni, týpni. Dáme ho, to dáme, to je pohoda. Jsme dvojka, ohnivá koule. Postoupili si na další level, tím byly odemknuty nové schopnosti. Zobraz schopnosti kliknutím sem, klávesová zkratka S. Dovednosti. Přiřaď schopnostem klávesové zkratky tím, že je z obrazovky schopnosti přetáhneš z podržených levým tlačítkem myši do požadovaného slotu na liště klávesových zkratek. OK. Takže máme nějakou silnější střelu. Jo, vypadá to tak. Tady na minimapě máme otazník a tady je i otazník. Takže jdeme na to. No, máme tady jít. Čau, soráč. Spadnul mi nahrávač, tady se omlouvám a máme tady toho nějakého kouzelníka, takže promluv si s kovářem Villantem o zamčené bráně do Dimastonu. Menu hry. Prostřednictvím herního menu můžeš upravit přiřazený kláves, přejít na herní fórum nebo kontaktovat zákaznickou podporu. OK. A tady máme kováře. Ten nám něco řekne. Když tak to, co nám řekne, nebudu číst, ale ty poučky, ty budu jedině číst. Ty poučky a potom ještě co máme dělat, tady to. OK, tak přečteme první tohle. Mana. Čarodějové kruhy potřebují pro svá kouzla substanci zvanou mana. Body many si průběžně sami obnovují. Svatokrádež v Grimastonu. Nazbírej v ruinách pevnosti čarodějů kruhu 8 kusů dřeva z poutnického dubu. Najdi v ruinách pevnosti čarodějů kruhu 5 kusů magické modré oceli. Najdi odemykací kouzlo na čtecím pultu v ruinách pevnosti čarodějů kruhu. Tak jo, na mapě máme ty otazníčky a tady mám mocné schopnosti. Použij nové schopnosti své postavy stisknutím pravého tlačítka myši nebo přiřazené klávesy. Tady máme nějakého debila a nějakých 2 debily další. Moc zdrhám. Úkolové předměty. Modré bedny, které vypadnou z nepřátel, obsahují úkolové předměty. Ne! Sorry, já to sebrala, ona se to zrušila. Fakt soráč. Já jsem kokos.
přehledová mapa. Zde otevři přehledovou mapu. Klávesová zkratka M. Dalším kliknutím změníš velikost mapy. A jdeme do nich. Jo, vlastně já mám ten lepší, jakoby. Jsem se na něj úplně zapomněl jsem na něj. Tady hajzláte. Tak. Nechte mě. OK, já jim budu zdrhat, mě nebaví je voda zabíjet. Možná na konci je zabiju. OK, tak je zabiju teď. Pomoc, aha. Divně. Je z bedna. No. Co bych vám tak řekl? Jo. Ještě vydám tady to video, potom vydám další díl z Far Cry 3. Tady tu informaci jsem říkal už u Scrocklemana na kanále, ale řeknu ještě tady, pokud neznáte Scrocklemana, samozřejmě mu dejte odběr, protože je to můj kámoš, prostě točí dobrý video, jako rozhodně lepší než já. Točí díl než já. Vlastně přived k YouTube von. Prostě se na něj kouknete. Nebo, sorry. Já vám nechci přikazovat, jsem se přeřekl. Prostě se na něj koukněte, je to prostě dobrý YouTuber. Dávám ho do popisku videa. Když tak. Proč se tak hodně přeřekuju? Je proto, protože jim bonbony. Ale tady nápoje mohou tvé postavě zachránit život. Aktivuj jejich čarovnou moc pravým tlačítkem myši nebo je přetáhni na lištu klávesových zkratek. OK. Na to už jsem říkal, ale že to Scrocklemana vám dám do popisku videa teda. Tak. Tady zabijeme tady toho. Co to je? Super! Za chvilku jsme level 2. Počkej, jo. Bedny a sudy mohou obsahovat užitečné předměty. Otevři je levým tlačítkem. OK, my to otevřeme, ale když tady zabijeme tady toho obříka. Super. Tak. Aha, tady jsem asi něco překlik. Tady mám dvoje, tady ty. Když tady si jenom vylepšujete jakoby svoje, protože sebe si vylepšujete. A nám se přidala nová schopnost. Tak ji hned vyzkoušíme.
Ohnivý tím pádem. A k tomu ještě ohnivý. Jo, tady to je ledový. OK, tak super, máme ohnivý a ledový. Jo, to je zmrazí. To je kruto přísný. A tady si dáme na něj oheň. Bum. Doufám, že vás bude tato hra bavit. Můžete si ji stáhnout pro ty, co mají třeba zákaz, jako jsem měl já. Mě taky táta dával předtím ještě zákaz na stahování her. Pro ty, co mají taky zákaz třeba, tak můžu hrát tuto hru taky, protože je onlineovka, ale zase jim může spadnout, jako padá to někdy. A pro ty, co nechtějí, aby jim to padalo a nemají to zakázaný, tak si to můžou v pohodě stáhnout. Jakoby popisek, teda co to melu. Tu hru vám dám do popisku videa, kde si ji můžete stáhnout anebo hrát i bez stáhnutí. Je to na jedné stránce ty dvě, takže v pohodě. A my už máme ty úkoly hotové, takže je máme přinést tomu čaroději, podle mě. No. Ne. Aha, tak tomu kováři. Super. Tady máme obchodník. Obchodníci nenabízí jen zboží. Někteří z nich také zadávají úkoly. Tady máme něco, úkol. Já půjdu, ale něco tady koupíme. Tady si to koupíme. A co to je? Nemám dostatek. Co to je? Ne, to jsem nechtěl. To má. Ne, to se... Já jsem fakt nemehlo, ty vole. Takhle. Teď jdeme do toho kováře, tak. Tak tohle prodáme. Co to je? Okay. Tuhle hůl můžeme prodat. Stejně. No. Tak super. Tak jsme si něco nakoupili. A jdeme na misi, nebo já nevím. Grimstone podzemí. Máme kamarádíka. Rozšířené příkazy. Podržením klávesy Shift můžeš zaútočit na požadovanou pozici bez pohybu. Podržením tlačítka myši můžeš zadat trvalý příkaz k útoku nebo pohybu. To jsem nevěděl. Máme najít nějaký hrob. Tak, OK. Tady zmrazíme. A teď aha. Tak ne, no, tak mě nespálíme. Tady nespálíme, jo. Teď toho zmrazíme. A tady toho spálíme. Yes. Zmrazíme. Spálíme. OK, ten čaroděj jenom mrazí. Zmrazíme, spálíme.
Fiktivně. Nějaká košilka. Fiktivně, fiktivně. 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 Tak. A co to je? Od levelu 4 máme nějaký předmět. Super. To je lepší hůlka. Tak OK. Čím lepší hůlka, tím jsem já šťastnější. Útěk. Nepřátelé za tebou. Nepoběží příliš daleko. Po určité době ukončí pronásledování a zcela se uzdraví. OK, to mě zajímá. Jsem všechny pobil, myslím. Tady zmrazíme. Yes. Aha, tady spálíme. Jo, když tak. To neznají. Tohle je koncentrace, jakoby... Koukej, vidíš, tady ty dva jsou speciální útoky. A když je vystřelím, tak mi ubývá ta koncentrace. To je jakoby nedostatek, tím pádem můžeme dělat těch silných útoků. Jako to máme omezený. Ale tady ty základní, třeba tady ten, tak to máme nekonečno. Nebo nemám nekonečno, ale ubírá to koncentraci strašně malinko. A napravo, to červený, tak tam máme životy. A vypadáme, že máme 4, takže už máme oblečení. Takže super. Jo, díky. Díky kámo, že jsi mě ochránil. Tak. Si vylepšíme. Tak. Ještě jeden level a už budeme mít nějakou schopnost tady. Tak sípně taky. Ty taky. Tak jo, tak jdem. Tředíčku, pojď. A to ledový nám vůbec neubírá tu koncentraci. Jsem si nevšiml. Tak super. Takže jenom to... Aha, tak soráč, tak jenom to ohnivý nám ubývá hodně tu koncentraci. Ty cítně. Temné mince. Získal jsi drahocenné temné mince. Za temné mince si můžeš u některých obchodníků pořídit velmi vzácné vybavení. Okay, díky. Počkám, díky. Nevím. A už jsme asi u toho... Wow. Ne. Dobrý. Jo. Jako bych to neříkal. Jsme už u toho hřbitova. A tady toho máme zabít. Cípně. A je po něm. Super, tak si pozbíráme tady věci. Co jsme dostali? Tu jsme měli tohle. Co to je? To vůbec netuším. Nějaký oblek lepší, než máme. A tohle. To nevím taky, co je. Následují nemrtvého Grimaga zpět do pevnosti spojenectví a zabij ho. Okay.
všimli jste si toho, že když vlastně jakoby je zmrazím a potom na ně pošlu oheň, tak jakoby jedem na první ránu. Koukej, tady ten je zmrazený. A dám na něj oheň a je to. Mrazený oheň a je to. Zmrazený oheň. Oheň a je to. Oheň a je to. Ty vole. Já zdrhám. Zvládnu. Chcípni, yes. Ale další level. Super. Talenty. Každých 5 dosažených level si můžeš zvolit jeden ze 2 mocných talentů, které vylepšují tvé schopnosti. Takže si přidáme tak. 2. Zpětný výboj. Úspěšný zásah magickou střelou nyní objevuje 5 bodů many. Tady námraza. Tvá lidová střela nyní při dopadu zasáhne všechny nepřátelé v okruhu 20 metrů. Teda, co to melu? 2,0 metrů. Tak já si dám tohle. Jdeme dál. Ty vole, nemůžete mi dát chvilku pokoj? Děkuju. OK, tak nedaj. Ty vole. Hurá. To zvládneš. Ne, nezvládneš. Tak já ti pomůžu. Aha. Tady je nemrtvý Grimak. Týpně. Aha, já mám ten ohýnek. Teďkon ho zabiju. Ale mám ohýnek. Mám ohýnek. Let. Mám ohýnek. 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 Let. Ohýnek. Let. Ohýnek. Let. Ohýnek. Aha. Let. Ohýnek. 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 Let. Je. Super. Tady už odejdeme. A tohle už je konec tutoriálu. Já to tady jenom se tady poptám, jakoby tak. A další level, super. Konec, jakoby vhodná ta mrzimná vlna. Super, super, tak máme další schopnost. Tohle je podle mě nejlepší doba na to, abych to ukončil. Takže jsme si udělali tutoriál, dozvěděli jsme se nějaké informace. Ten díl, druhý Far Cry 4, teda vydám po tomhle díle, ale s tou Far Cry 3, ty vole, jsem debil. Sorry. Ne Far Cry 4, Far Cry 3. Ten druhý díl Far Cry 3
Já fakt neumím mluvit. Ten druhý díl Far Cry 3 vydám, ale už v tom nebudu pokračovat. Protože to nestíhám a navíc ten Far Cry 3 mi nějak blbne, takže prostě budu natáčet Dragon Sang. Tak a pokud se vám líbilo toto video, dejte palec nahoru, pokud se vám nelíbilo, dejte palec dolů a napište do komentářů, proč se vám nelíbilo. Popřípadě dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Čavas!